nyní se nacházíme v lesní školce Rolský vrch, která je jednou z našich 4 provozoven v České republice. Společnost Lescus Setkovice celkově produkuje 35 milionů sazenic krytokořeného sadebního materiálu. Poskytuje služby v lesnictví. Naše společnost produkuje sadební materiál, ale také nabízí výsadbu, transport a následnou péči o založené kultury v lese. V našem provozu v Setkovicích, který produkuje přibližně 20 milionů sazenic, jsme zvolili plně automatickou linku, která nejenom vyzvedává sadební materiál, ale následně ho i skenuje, třídí a zabalí ho dle požadavku zákazníka. Jsme rádi, že naše společnost je součástí lesnické rodiny, která zde ve střední Evropě produkuje nové lesy a zakládá lesy pro budoucnost a následující generace.